Vážení a milí přátelé, koukáme se na krásného chlapečka Jogínka Srdíčkového, který je úžasný, má přetočené zadní tlapičky, ale naučil se s tím žít. Pokoušeli jsme se opravit tlapičky, ale nešlo to, protože se jedná o vrozenou vadu, tlapičky jsou zakrnělé a nesplnilo to ten účel, který my jsme si přáli. Jogínek je prima kluk, nově on začal chodit do záchodku, což je katastrofa, protože on se snaží, ale vytahá tím, jak nemá ty tlapinky polovinu staliva ze záchodku, včetně bubečku, které tam jakože udělá. Takže on má částečně nekontrolované vylučování, částečně zregenerovaný, částečně vlastně tím, jak se přetočily ty tlapičky, natáhly se nervy a tak dále, tak má poškozenou i nervovou soustavu. To ostatně, když jsme amputovali ocásek, který mu nefungoval, a pak jsme tam měli takovou tu otevřenější ranečku, kterou jsme zahojovali, tak on to vůbec necítil. Jo? My jsme, když se to šilo, tak se to mohlo šít bez narkózy. Vůbec necítil, že zkrátka dobře v té oblasti zadečku, že mu tam do toho zasahujeme a tak dále. Prožil si své na začátku cesty, začalo to panleukopenii, bylo to síla, on překonal jednu z nejhorších, nejzávažnějších nemocí, neuvěřitelný. A šli jsme dál a pak i vlastně s oslabením měl virózku, pak měl další virózku tady po začlenění, takže těličko oslabenější. Ale momentálně je to silný, statečný kluk, už naočkovaný, úžasný, krásný, prostě parádníček. Není to s ním jednoduché, co se týče třeba toho vylučování a tak dále. Takové kočičky se musí velmi hlídat a i kontrolovat močový měchýř a tak dále. Ale je to parádní kluk a je možné, že se to ještě bude všechno upravovat, protože on opravdu dělá pokroky, je něžný gagáce, on umí jakoby pozlobit trošičku, ale jinak on velice si dokáže i ošetřit a pusinkovat ji a je to prima kluk a štípe, jo? On když si hraje a chce na sebe upozornit, tak si tak štípe, poštipuje, což je vtipný a my jsme vám chtěli ukázat, jak se má, on je opravdu úžasný a leze na rohovou lavici, někam se nedostane, někam se dostane, je to prima kluk, o tom nemůže být žádný pochyb. Takže přátelé, mějte se parádně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.